Dobrý den, jméno je Tibor, tohle je Krištof a oba dva jsme členové spolku z Volsi Info. Společně se snažíme šířit o světu v podobě zásad kritického myšlení a mediální gramotnosti v České republice. V tomhle videu si společně představíme jednotlivé příklady hoaxů a dezinformací, tedy fake news, které se v poslední době šířily v České republice. Zároveň si ale také přiblížíme příklady toho, jakým způsobem se tyhle dezinformace potažmo poplašné zprávy šířily. Tak a ty skupiny se dají vlastně rozdělit na tři typy, na tři základní směry. To úplně nejzákladnější jsou samozřejmě sociální sítě, jakožto Facebook nebo Twitter. K těm asi není vůbec potřeba nic přidávat, ale zároveň se velmi často používají i řetězové e-maily, u kterých se ukázalo, že mají vlastní cílovou skupinu, protože vlastně mnohem více působí na starší generace naší společnosti. A tou poslední skupinou, kterou si ukážeme, jsou vlastně ty samotné alternativní zpravodajské nebo chcete-li dezinformační weby, odkud většina těch hoaxů nebo fake news v reálu pochází. Teď si představíme jednotlivé příklady hoaxů a dezinformací A začneme velmi aktuálním hoaxem, který nese pracovní název Recyklované mléko. Vyskytuje se v současnosti, přestože jeho první výskyt je datován již od roku asi 2010. Jak jste již podle názvu nejspíše uhodli, jde vlastně o recyklaci mléka, kdy autor tohoto hoaxu tvrdí, že pokud odlépnete vlastně spodní část krabicového mléka, tak zde najdete sekvenci pěti čísel. Pocuť je v podstatě tato verze, tento hoax, pravdivý, nicméně další narace už pravdivá není. Autor dále tvrdí, že chybějící číslo z té sekvence 1 až 5 vlastně udává počet recyklací tohoto mléka. Tudíž pokud by vám v té sekvenci chybělo číslo 5, tak to znamená, že mléko, které pijete, je již 5 let staré a pětkrát recyklované. K tomuto hoaxu se vyjádřila nejen státní veterinární zpráva, ale i společnost Tetrapak. A samozřejmě toto tvrzení vyvrátili a zároveň poskytli i chybějící kontext. Jo. Jak už jsme si řekli, ta sekvence čísel zde opravdu je. Jedno číslo také opravdu chybí, nicméně ta čísla označují vlastně výrobní linky z té příslušné lékárny nebo výrobny obalů. A ta čísla mají za úkol vlastně zjednodušit hledání nějaké výrobní chyby, pokud se ukáže, že nějaké kartony nebo mléko jsou chybné kvality. Tento hook nám vlastně nádherně ukazuje, jak je potřeba si dávat pozor na kontext jo, a být schopní si ověřit a dohledat důležité informace protože jinak můžeme být snadno svedeni na cestí spekulací a tak dále. Následující příklad hoaxu, o kterém se budeme bavit, by mohl být více zásadnější pro Čechy, jelikož na rozdíl od mléka se v něm jedná o pivo. Autor tohoto hoaxu tvrdí, že pokud se podíváme na písmena čárových kódů příslušných lahví, že z nich můžeme vyčíst původ piva. Zároveň tvrdí, že pokud se v čárovém kódu vyskytují písmena LA, tak to znamená, že příslušná plzeň byla vyrobena v Polsku a je nižší kvality. Firma Pilsner Urquell se k tomuto samozřejmě vyjádřila, označila to za lež a zároveň vlastně vysvětlila, co ta písmena na čárových kódech znamenají. Ta písmena tam opravdu jsou, přičemž písmeno L znamená označení příslušné výrobní linky a následující písmena A, C nebo D potom znamenají příslušnou směnu, která je odpovědná za výrobu té či oné várky plzeňského piva. Na tomto příkladu znovu můžeme vidět, že pokud si nedohledáme kontext a potřebné informace a začneme spekulovat o významech skrytých v čárových kódech, může nás to svést a navést na nesmyslné představy. Na rozdíl od předchozích příkladů se následující hoax dostal i za hranice České republiky. V jeho základu stálo video údajného inscenovaného utrpení uprchlíků. To natočil český turista na své dovolené na Krétě. Jo, tak tady, tady to máš ty chudáky, jo. No samozřejmě, pro myslí, že by to točili jinak. Kébesiáda. Režisérka točí, jak migranti se topijou v moři. Kréta. Jak jste mohli vidět, Marek Chá na svém videu zachytil skupinu žen zahalených do šátků. Ty vstupují do vody směrem k mužům, kteří se v této vodě topí. Video dále pokračuje záběrem na břeh, kde stojí štáb s kameramanem a režisérkou. Ti instruují lidi ve vodě, co mají dělat. Toto turistovo video po zveřejnění sdíla řada uživatelů na sociálních sítích. Během pár dní jej zhlédlo více než milion uživatelů serveru YouTube. Chytili se je ale také české a později i zahraniční weby s komentáři o inscenované topící se uprchlické skupině, kterou si točí média, aby tak vytvářela fanešné zprávy. Ve skutečnosti se však jednalo o natáčení scény dokumentárního filmu. Ten má připomínat turecko-řeckou válku z počátku 20. století. Video je dodnes možné na internetu dohledat na jiných účtech a to bez zmínky o natáčení tohoto snímku. Poslední dva příklady jsou silně spjaté s prostředím alternativních a dezinformačních webů. Jak už jsme ukázali, ty kanály se vždycky mísí, ale tady je ten hlavní fokus jasný. Můj případ se týká domělé cenzury e-mailů na stránkách Centrum.cz. Ve své podstatě jde o to, že začátkem roku 2018 se na jednom nejmenovaném alternativním zpravodajském webu začaly objevovat články o tom, že Centrum CZ filtruje a cenzuruje veškerou e-mailovou komunikaci s odkazem na tento nejmenovaný web. Netrvalo dlouho a tento web přišel i z teorií, že je to samozřejmě cenzura cílená a pravděpodobně řízená i samotným bakalou, který je majitelem centrumu. V reálu však tyto e-maily byly jaksi tříděny a vyhodnoceny jako spam na základě automatického procesu. Šlo o to, že většina uživatelů tyto řetězové a velmi frekventované e-maily označila jako spam, tudíž pokaždé, když další takový e-mail přišel na centrum CZ, spadl do kategorie spam. Můj případ se týká kauzy Litium. Ta zahýbala českou politickou scénou v roce 2017. Server Aeronet tehdy jednu z vládních stran obvinil z toho, že plánuje vyvedení zásob Litia z Česka na základě toho, že je její ministr tehdy podepsal memorandum o těžbě s jednou australskou těžební společností. To obvinění bylo nepodložené, ale v tu chvíli nikdo nebyl schopný vlastně vůbec zjistit, odkud to obvinění přišlo, což způsobilo takový malý mediální chaos a v důsledku toho využili političtí oponenti této strany. Po volbách, když už se celá tato záležitost vyjasnila, tak z jednotlivých povolebních průzkumů vyplynulo, že řada voličů se rozhodovala právě i na základě této kauzy a i když byla celá vlastně vymyšlená, následně se ukázalo, že nestála na pevných základech, tak ovlivnila právě výsledek řádných demokratických voleb. Na těchto příkladech jsme se vám pokusili ukázat, že všechny z nich mají pravdivé jádro, které posléze zaobaleno do spekulací či neprav. A tudíž výsledný produkt nikdy není možné vnímat nekriticky. Další zásady kritického myšlení a mediální gramotnosti najdete na našich stránkách zvolsi.info. My se loučíme.